Poslední operace, kterou jsme zažili ještě v CSGO, byla operace Riptide a bohužel si ji ještě v té době nezažilo spoustu lidí. Tadle operace ale byla před 999 dny, to znamená, že to zítra bude už tisíc dní bez žádné operace, což je samozřejmě rekord. Jenomže dneska si řekneme velký novinky ohledně další operace, která bude podle mě dřív, než si vůbec myslíte a pravděpodobně ještě tenhle rok. Gabe Follower nám včera napsal, že si myslí, že developeři pracují na skinech ohledně oblečení a klíčenek. Kde dokonce i jednu klíčenku máme na mapě Baggage. Napsal ještě, že důvod, proč tady nemáme ještě defaultní agenty ze CSGO, je asi, že si je budeme moci sami upravovat tak, jak my chceme. Jestli by to byla pravda, tak nevím, co by to udělal s cenama těch agentů z předešlých operací. Protože by bylo docela divný, kdyby se ty noví agenti dali nějakým způsobem upravovat a ty starý by Prostě zůstaly tak, jak jsou. Tyhle skiny samozřejmě nebudou vypadat něco jako z Fortniteu, ale budou to prostě nějaký klasické věci, co jsme mohli vidět i na předešlých agentech, jako jsou například brýle, klobouk a nějaký ty ostatní věci, jako třeba čepice, možná boty, a nebo třeba helma. No a tyhle skiny na naše agenty by se krásně hodily do nový operace plus i s těma nějakýma novýma agentama. Protože máme vlastně i nový animace, který jsem vám ukazoval opravdu hodně dávno a je to vlastně. Kolikrát právě ten typ animací, který mají vždycky ty nejvzácnější agenti na konci zápasu. Takže tohle je další potvrzení toho, že je můžeme dostat v další operaci. Potom tady máme ještě tuhle animaci, ne, tahle tam fakt není, ale jako další je tady animace vašich rukou přímo ve hře, kde máme už i samotný fajtění, jako bylo v módu Danger Zone. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do pěti minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód Lazí, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Taky nesmím zapomenout na pet kapsuly, ohledně který jsem vám říkal už několikrát. Tahle kapsule se vlastně našla před rokem, což by měla být kapsule, kde by se mohly nacházet skiny na slepice, což jsme ale nevěděli jenom až doteď. Protože, jestli si pamatujete, tak jsme před dostali i samotnou animaci přímo na to, aby jsme si tu slepici prohlídli ve hře. A jo, ta animace je ve složkách CS2. Další líky tu máme samozřejmě i ohledně skinů, o kterých jsem vlastně dělal nedávno video, takže se určitě koukněte, jenomže co je taky hlavní, že valve ty skiny pojmenovali OP12, což znamená samozřejmě Operace 12. A kolik jsme doteď měli operaci v CSGO? Jo a dáte správně. Tohle všechno, co jsem vám dneska řekl, bude na 99% content do nové operace, kterou si myslím, že můžeme očekávat do několika měsíců, protože jediný, co hráči chtějí, je vlastně operace a funkční antičít, který, aby jsem řekl pravdu, začíná fungovat mnohem líp než předtím a to mi to i spoustu z vás píše do komentářů. Takže určitě mi napište, co si myslíte o těchto skinech na oblečení, jestli by se vám to vůbec líbilo, protože je právě dost možný že to v nové operaci uvidíme i se skinama na slepice. Takže si myslím, že to bude dost zajímavý. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům a to Smídovi, Axovi, Vegimu, Premvam Skalovi, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego. Ču -ču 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 Čus.